Čauko všichni, jak se vede tady opět Matouš spolu s Radovanem. Zdarec. A dneska se podíváme na úplnou novinku od Rapture. Máme tady nový herní stůl s RGBčkem se vším všude. Rapture Altar 200. Pojďme se na ně podívat. Jo, jdeme na to. Možná vám na první pohled ten stůl přijde trošku povědomej, protože ještě aby ne, vychází totiž z Alza Erdo stolu, který tady, jak můžete vidět, máme normálně na setu, na kterých natáčíme. Jeden je tady normálně, kde teď stojíme, druhý je v obýváčku, takže vychází to z toho a já si myslím, že to je velice dobře, protože ty Alza Erdo stoly fungují skvěle a myslím si, že ani u tohle stolu to jako není milná informace, že by jako není špatný za mě. Přesně tak, mi se hrozně líbí, že hlavně ty nohy vychází z toho formátu, protože Alza Ergo stoly jsou výtečný, brácha dokonce jeden používá. Co bych asi nejvíc vypíchl je to, že tady máme dvoumotorový systém, což se zas tak často nevidí a už vůbec ne v částce do 10 000 korun. Je to tak, když si vyjedete nějaký herní stoly na Alze, tak málo z nich je motorizovaných, částka je obvykle jakože podobná, ale třeba má jenom jeden motůrek, což je samozřejmě pomalejší, nemá to takovou tu sílu z toho zdvihu. A nebo jsou totálně bezmotorový a buď tě prostě nastavíte, víte, na berlích máte ty cvočky, že vytáhnete, zacvrknete. Nebo takovou tou páčkou. Nebo prostě flašené táři, prostě jedete páčkou. Takže tohle to je fajn, já si myslím, že za 10 000 korun to vůbec není špatná cena, hlavně díky tomu, že ty nohy jsou fakt masivní, sestavení naprosto v pohodě, tady někdo bude záběr na to, jak vypadá krabice, všechno je hezky popsaný, sestavení vlastně jednoduchý. Super, budeme, když už se bavíme o té krabici, tak mi se hrozně líbilo, že to by přišlo v krabici tak polovičně menší, než bych čekal. Protože čekáte stůl, čekáte, kolik to má, 140 na 60 cm, tak, čekáte tak, tak. Minimálně takhle velkou krabici. A když se pozorně podíváte, tak uprostřed uvidíte rýhu, kterou zakrývá teďka šikovně ta podložka, kterou mimochodem dostanete i k tomu. A vlastně ten stůl přijde rozložený vejpůl. Tak. Je to trošku divný, mě to tak jako přišlo, že dělal jsem si, kde je deska? Oni říkali, kluci tady zývají, hele, to je jako na dvě, deska. deska je na dvě půlky s tím, že máte tam takový ty kolíčky, který má IKEA, nebo který používáte normálně k sestavení nábytku, plus jsou ze spodu ještě dvě takový docela dost silný kovový destičky, kterýma to přišroubujete a ty dvě desky spolu spojíte. Já upřímně s tím nemám žádný issue, protože stejně máš na stole podložku. Já jsem z toho byl, mně nejde o tu estetiku, já jsem z toho byl trošku nervózní, protože jsou to dvě desky spojené dohromady, ale ta nosnost je tady 90 kg, takže když se o to opřu, tak ono nejenom, že to drží ty kovové destičky, ale stojí to na té konstrukci těch nohou, všechno to krásně drží pohromadě, což je naprosto super. Možná se ptáte, co z toho dělá ten herní stůl, co je ten gaming. Kromě toho, že to je v nádherné černé barvě, která vypadá naprosto senzačně, tak tady máme i herní vychytávky. Přesně tak, máte tady RGB, který je teď momentálně nalepený ze spodu, takže úplně tak neuvidíte, ale na záběrech je to vidět. Takhle možná na ruce, ale my jsme ho možná vypli omylem, když jsme to nastavovali. Ne, svítí to jenom, to máme blbě nastavený, to neřešte. Plus tady na tom displeji vepředu nebo na tom ovladači, teď máte taky RGB kolem dokola, který by teda za mě, to si rejpnu, by mohlo být trošku jako víc, trochu svítivější. Já jsem lehce doufal v to, že tam bude aspoň klasický ovládání na změnu barev, intenzity a tak dále. A vy vlastně můžete vepředu na tom panelu si nastavit, pokud jsem dobře počítal, čtyři režimy. Nějaký dýchání, problikávání, stálý režim a tak dále a tak dále. Bylo by fajn, kdyby to bylo trošku propracovanější, ale jako na druhou stranu asi je mi to jedno. Nic vám ale nebrání v tom, abyste si do toho nainstalovali třeba svůj nějaký pásek a tak dále. S tím, že máte držáček na ročtárek a držák tady na sluchátka z boku. Ten držák na ten, nejsou to dedikovaný sloty, držák na pití můžete dát i tady na ten roh, držák na sluchátka můžete dát i tady na tuhle stranu, můžete to, jsou tam předvrtané díry, ale když si vezmete normální akru vrtačku v stěnákej šroubovách, tak to můžete navrtat, kam přesně budete potřebovat, je to víceméně na vás. Vepředu potom ještě bych se rád vrátil k tomu ovladači, na něm můžete najít dvě dedikované pozice, jedničku a dvojku, kterou si můžete nastavit na dvě pozice, které byste chtěli. Je tam ovládání na to světelné osvětlení, na ten LED pásek. A potom ještě z boku najdete dvě USBčka, to Ačko, nevím, jestli má nějaký output nebo ne, ale u toho Cčka je dokonce power delivery 18 W, což je taky super, nabijete telefon a tak dále. Přesně, tak to si myslím, že je fajn. Ještě nevím, jestli jsme to zmiňovali, výška toho stolu se dá vytáhnout od 74 cm až po 122. Přesně takže, tak. Takže buď můžete sedět, nebo když vás budou bolet zadek a záda, můžete si stoupnout stejný jako u toho Alza Erdo stolu. Reálně já si myslím, že sem tam bych do týdne to zvednul a zahrál si ve stole, protože je to takový jako refreshing, je to osvěžující, trošku se protáhnout.
proč ne. Povrch té desky, samozřejmě deska je dřevotřísková, je tam melaminová vrstva na tom, to je hrozný slovo. A ještě tady vzadu máte takový výřez, který podle návodu si můžete hodit i dopředu, abyste k tomu stolu, když máte panděra, jako trošku líp zapasovali se. Já jsem si původně myslel, že to je na pupek, což je v našem případě tak jako taková běžná konfigurace, ale pokud máte hromadu kabelů, nebo pokud si chcete dát monitor na držák, na ruku a tak dále, tak se to sem krásně vejde a můžete potom ten stůl nacpat ke stěně, nemít tam žádnou mezeru, což já osobně úplně nesnáším, takže tohle je velice pěkné a příhodné. Já se jako přiznám, že jsem si fakt vždycky myslel, že tady ty výřezy u těch stolů jsou jako na pupek, abys byl jako víc zaběhlej do toho stolu. To si myslíme přesně z toho důvodu, že každý z pupek máme. Ale jako reálně, že tam táhneš ty kabely, což vím doma, kdy mám stůl přiražený ke stěně a drtí mi to kabely, nebo mi tam právě brání nějaký uchy, ten si držák to rameno. Z druhého pohledu to dává najednou smysl. Z druhého pohledu to dává jako naprostý smysl. Takže já si myslím, že když se na ten stůl kouknete, že vůbec není špatný. S ohledem na to, že jsme tady kdysi měli herní stůl od Sádesu, jestli si pamatuješ, který byl ještě vedle pod kávovarem. Který je příšerný, lacinej design a tak dál, plus ještě tam byla nějaká vytlápěcí jedle deska dolů. Mm-hmm. Divný prostě design. Aby tohle si to tomu fajn. Mohl lehnout a pařit dveře nebo něco takového. Tohle to je reálně fajn a je to subtil, je to elegantní. Jo. A je to gamerský, ale na druhou stranu to úplně brutálně neřve, hele, jsem gamer, jako všude RGB a takovýhle věci. Takže kdyby mi bylo náct, možná i do nějakých těch 30, tak se mi to rozhodně líbí, kdybych měl čistě ten koutek na to své paření. Mm-hmm. Teď z pracovního hlediska asi by mi to bylo možná trošku malý na stříhání a na různý dokládání. 140 na 60 není podle mě zas tak velký prostor, což vám ale nebrání k tomu, abyste si tak do toho dali nějakou vlastní desku eventuálně. Ale když se na to podíváte, máme tady položenou knížku, nějaký kitky, PlayStation, 27-palcový monitor, že jo, notebook, předtím můžete mít klávesnici, myš, pořád se tady toho vejde dost a pokud to máte čistě jenom na gaming, tak tam nacpete úplně všechno a toho místa je až. Přesně tak. Jak říkám, to už čistě na gaming, je to naprosto dostatečný, musím říct, že i fajn cena a určitě, jak známe z těch Alzu, budou nějaký akcičky a Black Friday a tak dále, že ten stůl doopravdy jako i bude cenově přijatelnější případně pro vás. A já bych to asi uzavřel s tím, že jsem mile překvapený. Já jsem taky mile překvapený. Jediný problém mám možná trošku s tím RGB proužkem, ale když si to tak vezmete a podíváte se, kolik stojí Alza Ergo nohy, tak vlastně tady máte celý stůl za cenu jenom těch nohou, což je naprosto super. Takže to by bylo od nás asi už pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě dejte like, odběr, zvoneček, pomůže nám to. Mějte se fantasticky, něco napište do komentářů a mějte se krásně. Zatím. Ahoj. Čus, mějte se.